mistrně. Sesednu z koně. Nebudu na vás hlídět hore, ale naopak. Vítej naše veličenstvo. Paní Furt, mistrně. Paní, mistrně je vidět, že město tohleto je blaut. Vyjedeme si městem ke scéně, kde Herold bude řídit ceremonii. Ať je toto krásné město, sláva mu! Ať je! Duže, bubny ať víří a my zpátky tou samou cestou se teď udáme na rynek tohoto krásného města. Duže, bubny, prapory, rytíři. Diplomatickou obratnost. Za jeho vlády dosáhly české země nebývalého hospodářského, ale též i kulturního rozkvětu. Tvrdý soupeř, realistický politik. I tak lze charakterizovat muže, který stál více než 30 let v čele Evropy. Nesmírně inteligentní, energický a cílevědomý panovník byl zřejmě z hlediska dobové módy pohledný a dozajista přitažlivým mužem s výškou asi 175 cm neboli vyšší. Měst ku příležitosti oslav 700 let mého narození. Po cestě jsem viděl spoustu krásných, usměvavých lidí. Potkával jsem pole obdělaná. Potkával jsem domy spravené. Viděl jsem krásné kočáry i řechtající koně. I tady, když jsem přicházel do toho bohem požehnaného místa, v nejkrásnějším údolí, a ne, musím říci, že město to mě oslnilo. Je vidět, že Hanáci, všichni, kteří vyrostli z této hlíny, ti všichni, ve kterých koluje krev otců svých otců, na svoji zemi nezapomínají. A tak já, jako král Karel, bych chtěl říci, neprodávejte svoji zemi za ubohý krejcar. Nevzhlížejte k zlatým telatům, ti vám radosti nepřinesou. Země, ta, ze které vy jste vzešli, země ta, která pohřbívá kosti vašich otců a dědů, není vaše. Je to země vašich synů, vašich dcer. A tak s rozumem jí spravujte a bude-li to třeba i mečem hajte. Toť má slova. A teď poprosím vás, paní burgmistryně, sešlo se to spoustu vašich měšťanů. Sešlo se tu spoustu krásných... České je pro nás ctí, že jsi přišla na naši krásnou, úrodnou Hanou a že laskavé oko spočinulo na našem krásném městě. Nikdy svoji zemi neprodáme. Vždy už je prodaná! Rádi. A já bych tě poprosila, můj pane, abys tomuto lidu, který toto město vybudoval,
který ho zvelebuje a který ho navždy chránit bude, svým hlasem požehnal. Paní burchmistrině, slava slovata byla v skutku slovy, jenž nám nenechá zapomenout na otce našich otců. Správně veďte toto město, nechť vzkvétá, neď stále děti jsou růžolící, ženy krásné a muži silní, jako býci nebo tuto zemi. Je třeba obdělávat, aby klasy opět rostly a aby sláva nejen Čech, ale i Moravy letěly do celého světa. Nuže, mý milí Hanáci, nech toto krásné město žije dalších 100, 200, 1000 let ve své tisícileté slávě. Stranu náměstí, ano. Jiro,
Ty musíš držet věneček, prosím. Já furt něco držím. Jo? Dva věnečky, jo? Dva věnečky. Dva věnečky. Dva naraz, to se nechci neukázat. To znamená, že budeš muset použít pravou i levou hemisféru svýho mozku, prosím tě, jo? To je jedno, to je jedno, jedno. Vem obě dvě ruce, jeden červený a jeden zelený věneček. Červený na píku je Dominik. Ano. Takže se otoč čelem k němu, jo? A zelený napichuju já mu dám teda větší náskok. Tak ještě nikdy nikdo neporozil si slad holeho. Uvidíme, jestli teď vyhrají. Připraví? Pozor! Teď! Dominik, hej! Ty hlado stopová! To nemá cenu, lidi, tohle. Co ještě chceš, peníze nebo co chceš? Ty začni kmitat, protože já potřebuji postavit saracény, ano? Tak Jira nám tu postaví saracény. Všude, tady všude budou jezdit koně. Když to tady